Že vyřešili, když jsem otočil, aby vymukli hadr, aby to bylo detekovalo, že málo a nechala to pí. A... No já vím, že oni už to měli loni a že si s tím dělali, že mají strašnou chybu. Přišlo, že mají 20 stupňů, protože to je 20 stupňů, dvě uvedoucí. No to je nesmysl, ani tady není 20 stupňů. Když říkala, že po sousedy zjišťovali, že mají něco, Čtíčeši. Něco vymyslí. Zašel na mém bole tady celé to. Thank you.
To jsem ani nevěděla, že to půjčí na chvíli něco chodí. A s tou otekače jste nebudeme jenom. No já bych ona k nám, že ale já dneska to rozhodnou, no, když tak se domluvte, že by byli k nám hodně bylo přišla, já bych chodila, bude starší, když bych chodila doma. Když bych potřebuji hodně nekrámala přijet, tak ať je do školy. No, bylo to celé co. Na večer. Bylo ještě dětská doma a ve středu byli úplně ona nám furt úplně nachračená, už se pak domů máme rok. A jenom bylo, že jsem nebyla doma, protože tak tady jsme ještě není někdo dospělý. Thank you.